Nebleská mi světlo. Problém, s kterým se v ateliéru setkal každý z nás. Vysvětlíme si, jaký můžou být důvody pro to, že vám světlo nebleská. Typicky máme záblesk nám, když se zapneme, musí se rozsvítit pilotní žárovka, nebo na displeji se rozsvítí, že světlo funguje. To je základní předpoklad. Pokud se to tak nestane, běžte po napájecích šňůrách, běžte po jističích, abyste se podívali, jestli vám jde do světla elektřina. Budete se smát, ale fakt se to stává, že to lidi nechápou. V okamžiku, kdy vám světlo bleská, když zmáčknete třeba testovací tlačítko, což je důležité vyzkoušet, testovací tlačítko najdete na každém blesku, zmáčknu a musí blesknout. Pokud nebleská, tak je chyba v elektronice blesku nebo ve výbojce. V tom případě nemá cenu takový světla používat. Sundejte ho nebo ho nechte na pantografu a použijte nějaký jiný. Pokud bleská, tak víme, že je v pořádku a chyba bude někde jinde. Kde může být chyba? Máme odpalovač, to jsme se už vysvětlili, k čemu slouží v jiném díle. Máme přijímač, který si s odpalovačem rozumí, a pokud po zmáčknutí testovacího tlačítka, který mačka, neděje se nic, světlo nebleská, tak může být chyba buď v kanálech, ty jsme se vysvětlili v jiném díle, nebo může být chyba v synchronizačním kablíku, protože když se podíváte, tak přijímač má na sobě dva kablíky plus jeden konektor. Do konektoru zastrčím napájecí šňůru, která vede z rozvodu elektřiny. Podobný konektor, vlastně identický konektor, strčím do světla. Další konektor je synchronizační kablík, který musí vést do těla světla, do synchronizační sgířky. A často právě se stává, že je to vysunutý. Případně se může stát, že ten kablík je třeba užvejkaný, nebo jack je užvejkaný, nebo je volný. Sgířka může mít špatný kontakt. Takže stačí vyzkoušet, vytáhnout, zastrčit jack do synchronizačního kontaktu a lehce s ním zahýbat. Vyzkoušíte, když to bude fungovat, OK, když ne, pokračujeme dál. Vysvětlili jsme si kanály. Kanály, pokud máme správně nastavený a máme tam správně zastrčený kablík do synchronizační sgířky, tak už nám moc důvodů, proč by to nemělo bleskat, nezbývá. V tom případě, když nechcete laborovat nad tím, proč takový světlo nefunguje, tak je ideální vzít jiný přijímač. To, že nefunguje, poznáte jednoduše. Když máte zaplý světlo, na přijímači máte malinkou ledku a ta musí bliknout při zmáčknutí. Vypnu, ať to vidíte lepší. Ta musí bliknout při zmáčknutí odpalovače. Vidíte, odpalovač bliká, přijímač bliká. Pokud blikne, tak to znamená, že si odpalovač a přijímač rozumějí a chyba bude někde mezi přijímačem a tělem blesku. Světlo vypnete, použijete jiný, nebo pokud bleská, můžete použít fotobuňku, ale to se vysvětlíme v dalším díle.